jste ve Spojených státech, pane? Cíl vaší cesty? No, víte, turistická návštěva. Za příbuznými nebo známými? Řekněme příbuzný, jo. Myslím, že to budou spíš něčí příbuzný. V pořádku. Máte něco k proclení? Ne, vůbec nic. Opravdu? Ukažte kapsy a rychle. Fakt nic k proclení. Ani dárky nevezete? Ani náhodou. Ještě dárky. Jedině tak lepru na ně, na příbuzný. Vy máte lepru? Ale ne, to byl jen takový obrát. Pane, nejsme my bráchové. Já mám taky takový příbuzný. Ať se vám u nás líbí. Naschledanou. Kam se sakra poděli všechny moje věci? Co pak to tu máme? Nanuky, no, to bych si dal, vemu si čokoládovej. 2,50. Aha. No, já jak si nemám... No tak jak si vypadněte od stánku a nezdržujte. Tak si říkám, jestli vám ten kšeft vynáší. A proč si myslíte, že ho jako vedu? Z dobroty srdce. A kupujou si lidi vaše nanuky? Člověče, ty dialogy si vymýšlíte sám, nebo vám je někdo píše? Jo, lidi si je kupujou, jde mi to docela dobře. A dejte mi pokoj, pokud si teda aspoň jeden nechcete koupit. Tak pardon, netykavko, chtěl jsem být jen přátelský. Já vás zdravím, pane, kam máte namířeno? Na Everest, národní expedice. Ale jak to vypadá, abych tak řekl slovy našeho japonského klasika, je to Himoshito Sakumetar. No, tak to teda nevím. Nemohl byste trochu srozumitelně? To je takový překladatelský oříšek. Volně bych to převedl asi jako naprosto v prdeli. No, tak teď už chápu. A proč jako? No, na celou expedici máme jen jedny stoupací železa a to nás, prosím, vybavoval sám Messner. Za to nám ten vůl nabalil půl tuny masti proti omrzlinám. Magor jeden namrzlej. No tak to je odborník, že jo? Přeju hodně zdaru a maš se, ty kluku japonskej. Vás zdravím, člověče. Vy jste tady bezpečák. Jo, to jsem, dělám tady bezpečnostního technika. To musí být facha, co? Co vás nemá, všechno obstará technika, já ji jenom udržuju v chodu. Ku příkladu tahle ta hala, ta je kompletně snímaná kamerou. Každá píť prostoru tady je pod kontrolou. To zní zajímavě. Díky. Za málo. Jak jste říkal, že to tu všechno natáčíte na video, víte? Potřeboval bych kazetu, co je na ní vidět můj přílet do státu, na památku, jestli mi rozumíte. Rozumím, to víte, že jo. Ale zklamu vás, kdybych vám ji dal, bylo by to porušení předpisů a za to je vyhazov. A to já si při svý smůle nemůžu lajsnout, určitě by se na to přišlo. Ale jděte, taková kravina, přece nebudete takovej smolář. Ale jsem. Například včera, poslední koncert Jacksona, než půjde na plastiku pozadí a udělají mu to na prdeli. A já to prošvih. Představte si to. Ale no tak, tak mi jenom půjčte. Už jsem řekl, nejde to. Jak vás tak pozoruju, vy musíte mít přehled, co se kde šustne. No tak, normálně. Jen neříkejte. Důležitý člověk a takovej skromnej. Skromnej teda jsem, ale nic zajímavého se tady není. Jsou tady mraky lidí a letadel. To je tak všechno. To tady musí být i spousta zajímavých lidí. A občas jo, jenže ty fakt zajímavý lítaj svýma letadlama a na civilní letiště kašu. Škoda. Chtěl jsem svý tetě přivíst podpis Jaromíra Jégra.
Toho jsem tu viděl asi tak před 2 měsíci. A někdy později? Lituju, ale těch lidí je fakt. Asi ne. Fakt nevím. Tak díky. Není zájem. Dveře jsou zamčený. Dobrý den. Koho to sem ty čerti zase přinesli? Vy jste kdo? Pankrác. Jmenové soukromý detektiv. Nezaplatím ani náhodou. Jděte za mým právníkem. Jen klid. Já se jen chci zeptat na pár věcí. Jo? Nejste tu skrz alimenty? No tak to mě těší. Já jsem Lužiči Kony. Co potřebujete? Ptejte se, ale rychle, nemám na starosti jenom vás. Scháním nějaký informace o Jaromírovi Jägrovi. Nepostrádáte ho? Ani ne. Cože? Vy nepostrádáte svoji největší klubovou hvězdu, když sezóna začíná ani ne za 14 dní? Člověče, co blázníte, proč bychom ho postrádali? Jaromír přijede, máme od něj dopis. Trénuje teď individuálně, aby se připravil. Jo, takhle. No tak to jo. Ale podle mých informací zmizel a jeho Agáta, to je jeho teta, mě pověřila pátráním po něm. Fakt je u vás všechno v pořádku? No, když to tak říkáte, už nás napadlo, že je to divné, ale nechtěli jsme dělat rozruch, hlavně kvůli novinám, rozumíte. Ale poslouchejte, mám nápad. Ta jeho teta, teď mi napadá, určitě to nemám napsáno ve snažce, že má Jäger tetu, no nevadí, doplním to. Ta jeho teta by neměla nic proti tomu, abyste nám něco z toho, co vypátráte, sdělil. No, přesně tak. Budete zároveň vyšetřovat i pro nás a samozřejmě nebudete škodnej. Zálohu jste sice dostal od tety, ale když s něčím přijdete, zaplatíme vám. Zatracená teta. No dobře, beru. Mohl bych si vzít tady ten inkoust? Teď, když jste náš člověk, je váš. Mop na vytírání. Pěkná červená barvička, skoro jako z mojí Škody 120. V krabici byla žárovka a lano. Přejete si? Dobrý den, madam. Hledám Andreu Voříškovou, přítelkyni Jaromíra Jägra. To jsem já. Co byste potřeboval? Radši bych šel dál. Bude to asi delší povídání.
Jsem soukromý detektiv a jde mi o to, kam váš přítel zmizel. Tak, další otravný slídil. Já vám dám detektiva, jste novinářská hyena, mě nenapálíte. Jestli nemáte pověření k pátrání po mém miláčkovi, nebudu se s vámi bavit. Dobrý den. Dobrý den. Pane, měl bych na vás v souvislosti s tou pátračkovou takovou žádost. Už to začíná, já věděl, že to nebude tak jednoduchý, tak co chcete? Potřeboval bych nějaký pověření, že jako pátrám taky vaším jménem. Jenom tohle? No to není problém. Tady je. A až něco zjistíte, tak se uzdravíte. Pověření od prezidenta. To už mává. Potřeboval bych od vás pomoc. A s čím bych vám podle vás mohl já, ubohý multimilionář a majitel hokejového klubu, asi tak pomoct? No, potřeboval bych vědět něco o přítelkyni Jarojátra Jégra. Koho? Totiž Jaromíra Jégra. Tak, to bude problém. Já o ní skoro vůbec nic nevím. On je na Andrejku poměrně háklivý a moc se nám s ní nepředvádí. Jinak za mnou chodí se vším jako za tátou, ale co se týče jí, je přímo tajemný. Budete si muset pomoct sám a když o ní něco zjistíte, rozhodně si to nenechávajte pro sebe. No, moc jste mi nepomohl. Jak jsem říkal, jsem jen ubohý multimilionář. Tak mě napadlo, vy máte určitě o Jégrovi nějakou složku, co? No, to bych měl. Proč se ptáte? A nechtěl byste mi ji půjčit? Třeba by mi pomohla v pátrání. Tak to ani náhodou. To je přísně privátní spis. A já vám ještě nedůvěřuju natolik, abych vám odpůjčil. Přijďte, až budete mít nějaký výsledek. Přejete si. Dobrý den, Mara. Tak vy nedáte pokoj. Přejete si? Dobrý den, madam. Jsem soukromý detektiv a hledám Andreu Voříškovou. Tady je pověření od prezidenta klubu. Zdá se, že nejste hyena. No dobře, chvilku času vám věnuji. Pojďte dál. Já vám to říkal. Mohli jsme si celou tu scénu ušetřit. Tak co ode mě potřebujete vědět? No, jde mi o to, kde se teď schovává váš přítel. Ředitel klubu mi sice řekl, že poslal dopis, že se připravuje individuálně, ale je tu jistý podezření. Jaké podezření? No, nespojil se už delší dobu se svým agentem a ten se obává o jeho bezpečí. Navíc o jeho úmyslech trénovat samostatně nic neví. Jeho agent, to je hnusná pijavice. Jaroušek se rozhodl, že s ním skončí. Jinak vás ujišťuji, že si nemusíte dělat starosti. Řeknu vám to stručně a jasně. Vím, kde můj přítel trénuje, ale neřeknu vám. A proč? Protože znám ty typy jako jste vy. Za 2 hodiny by to věděl kde kdo a Jarda by měl poklidu. Můžete si být jistý, že na zahájení sezóny bude. Tak to vám teda děkuju. Není zač. A byla bych ráda, kdybyste mě už neobtěžoval. Chci se ještě zeptat, co pak to děláte s tou dřevinou? Bonsai. A myslíte, že vám něco řekne? A kdo jako? Přece ta bonsai. Neříká se bonsai, ale bonsai. Okrasná miniaturní dřevina. Jo, tak už rozumím.
A jak dlouho ji tak hodláte pižlat? Dokud nebudu s jejím vzrůstem spokojená. Je to poslední věc, kterou musím udělat, než vyrazím na dovolenou. Ta bonsai musí být naprosto perfektní. Přeci jí to prostěradlo neukradnu před očima. Nebude vám vadit, když si vezmu tady ten olej? Ale ne, klidně si ho vemte. Nechal ho tu jeden z těch magorů. Ta sekretářka mě tam jen tak nepustí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, potřeboval bych mluvit s doktorem Černouškem. Jste objednán? No, tak to jaksi... Ale no, jistě jsem. Vaše jméno? Pankrác. Pankrác. Vy mi lžete. Vás tu vůbec nemám. To je od vás ošklivé. Zmizte mi z očí. No jo. Tak jak bych si ale mohl domluvit s doktorem schůzku? Telefonem. Musíte mluvit osobně s ním. A u vás bych se objednat nemohl? To byste teda nemohl. Já jsem tady od toho, aby se nelezli neobjednaný jako jste vy. Tady je to jak ve cvokárně, ale dobře, zavolám doktorovi. Můžu se na něco zeptat? Ale jistě, co vás trápí? Ten člověk tady, já jen... Jestli není nebezpečný. Ten? Kde pak? To je dobrák. Je to náš výstavní případ. Doktor si ho tak říkajíc hýčká. Neříkejte, a co mu je? Je to vícenásobný schizofrenik, víte? On si myslí, že je několik lidí najednou a vtipně to střídá. Někdy je to až zábavné. No, to jo. A podle čeho si ty figury střídá? On prý podléhá nějakým podnětům, říkal doktor. Prý, že ho k tomu vždycky přiměje okolí. Je to hrozně zajímavé. No, to jistě, paní. Přímo ukázkový magor. A to se tu nebojíte tak sama? Kdo ví, čeho jsou ty magoři schopní? Já nemám strach. Možná na to nevypadám, ale jsem juniorská mistryně Ameriky v karate. Mám vám něco předvést? Ani ne, díky. I když je, můžete mi pošeptat, co byste udělala nějakému agresivnímu magorovi? Napřed bych ho kopnul, pak bych mu urval a potom bych ho skopnul a pak bych narval a nakonec bych... Ne, díky. To myslím stačí. Pan doktor hodně agresivních pacientů? Ani ne. Vlastně se není čemu divit. Dveře jsou zamčený.
Sakra, nějak to nejde. Ten kohout je celý zrezlej. Trochu jsem to promazal, snad to bude lepší. Jen na chvilku si tu kytku půjčím, hned ji zase vrátím. Sakra, to jsem drobátko přehnal. Snad si toho nevšimne. Dveře jsou zamčený. Tak tu bonsai jsem ostříhal opravdu pěkně. Koukám, že ta prznitelka rostlin už je na dovolený. Zbyly tu po ní jenom ty nůžky. No, tak já si je vemu. Apartní prostěradlo s fialovým králíčkem uprostřed. Tomu říkám nádhera. Já vás zdravím, pane, jak se vede? No, jde to. Vy jste tu nový? No, dalo by se to tak říct. Jak jste to poznal? Já jsem tu dost často. Vlastně víc než doma. Doktor mi věnuje zvláštní péči, prý je to se mnou vážné. No, tak to se máte, to vám fakt závidím. Jo, to jste hodné. A těch prášků, co beru, co vám budu povídat? Když se na vás tak koukám, tak vy jich asi taky dostanete pěknou hromádku, co? Tak to díky, slovo znalce potěší. Dobrý den. Dobrý den. Vystřihl jsem do prostěradla díru. Tady máte prostěradlo, můžete se do něj třeba zabalit. Hej, ty! To jako já. No jistě. A tvař se alespoň trochu inteligentně, když s tebou hovoří Cezar. Jo, tak. Potřebuji schopného muže na místo správce Gálie. Jsi schopný? Já? No jistě, já jsem přímo všeho schopný. Já už byl, pane, pro všeho schopnost několikrát degradovaný. Opravdu? No, to se hodí. Budeš tedy pro mě spravovat Gálii. Svého úřadu se ujmeš hned. Jdi se připravit na cestu. Z
Zde je prsten jako odznak tvého úřadu. Služ mi věrně a já tě odměním. Důvěra od někoho takového jako jste vy, to potěší. Dal bych si ten čokoládovej nanuk. Máte peníze? Takový typy jako jste vy si já moc dobře pamatuju. Ne. Tak zmizte. Ale mám tenhle prsten a za ten bych si mohl koupit celý tenhle stánek i s tvojí starou, ty motrafo nepříjemnej. Robert tě vám neprodá. No fuj, dost řečí, nanuk jsem. Nanuky by nikdy moc nechutnaly, ale teplej nanuk, to už je fakt hnus. Ave Cezar, tady máš nanuk. Nanuk? Co je nanuk, můj správče? Pozdrav z Grónska. Eskimáci se ptají po vašem zdraví a přejou hodně štěstí. Skutku lahodné. Správče? Asi tě jmenuji i správcem Grónska. To jsem si snad ani nezasloužil. Kdybych neměl nohu, tak by se mi to docela hodilo. Teď to bude dělat pěkný stopy. Co pak to tam kudíš, můj správče? Kdo, já? Vůbec nic? Koukám tady na tu divnou stopu. Aha, máš pravdu. Fakt divná stopa. Já si myslím, že to byly jety. Jen co budu mít trochu času, tak se vydám po jeho stopách. Tě zdravím, člověče. Víš, já jsem tu na prohlídce před expedicí, jedu nahory do Himalájí. Co ty, jezdíš taky nahory? No, vlastně ani moc ne. Ale měl bys, to člověku prospěje, ten vzduch, víš, ten mrazivý dech hor. No to zní dobře a připojit bych se nemohl. To nemůžeš, ale udělej si vlastní expedici. Není to nic těžkýho, já pořád někomu pomáhám začínat. No, budu o tom uvažovat. Jaký pak uvažování? Tady máš cepín, ať máš nějaký počinek. Ber, dokud dávám. Tak děkuju. Za málo. Poslouchejte, měl bych pro vás takový návrh. Vyměním vám tu mast za cepín. Opravdu, to byste udělal? Ale já to potřebuju i hned. No jistě, klidně teď. Tady je cepín a vy navalte mast. Mast na omrzliny. Jsem zvědav, na co mi bude, když je 35 ve stínu. Thank you.
chtěl jsem se zeptat, je to hodně nebezpečný na těch horách? No, ani ne. Jsem tam jety, lavina, nějaký ty omrzliny, ale jinak to jde. Omrzliny, říkáš? No tak to nevím, to by se mi asi moc nelíbilo. Ale co tě vede? Teď už to není jako dřív. Dneska už jsou na všechno masky. Jo, jak říkám, stačí mít mast a seš v pohodě. A co když mast člověk nemá? No proč by neměl? Já ji třeba mám, hele, hele. No to se pěkně mažete. To vás určitě ty omrzliny minou. No to bych řekl. Nerad bych přišel o nos. Znal jsem jednoho, tomu rypák omrza upadnul mu. No to ale dneska není taky takový problém. Stačí šikovný plastický chirurg a je to v klidu. Třeba vemte si toho zpěváka, že jo, známýho. Ten má úplně nový ksicht. No jo, to máte vlastně pravdu. Ten zpěvák. Tak co je novýho na pop scéně? Pořád jsem králem popu. Zdravím vás. Nazdar. Opravdu by to nešlo nějak s tou kazetou, fakt bych ji potřeboval. Člověče, co vy děláte? Jako zaměstnání, myslím. No, jsem soukromej detektiv. Tak to je divný. Proč? No, že jste soukromej detektiv a otravný jste jak finanční úřad. A už jsem vám řekl, že kazetu nedám. Snad jedině... No, za co, za co? Jako soukromý detektiv máte přístup mezi smetánku. Tak mi přiveďte Jacksona a já vám tu kazetu dám. Za Michala Video, VFM, ne? Dobře, pokusím se. Ale jste magor. Je, Michael, vás bych tady nečekal. To víte, i my, velké hvězdy, máme docela obyčejné psychické poruchy. Tak to rád slyším. Víte, já mám rád, když se těch horních pár tisíc přiblíží nám spodním několika milionů. Třeba ty vaše dobročinné koncerty, to je teda věc. Já to dělám děsně rád, ale nezbývá mi na to čas. Třeba teď, místo abych tady tak seděl, mohl bych potěšit hezkých pár lidí svým zpěvem. Bylo, že mě tu ztrácím čas. No, a proč nespíváte? Já na vašem místě bych do toho šel. To není jen tak. Chce to přípravu a zázemí. Taky místo, kam neprší. Nejsem jen tak někde, přece nebudu zpívat na ulici, je? No, to jistě ne, ale jsou i místa veřejná, že? Kde byste mohl klidně vystupovat bez přípravy a mile překvapit svý fanoušky. Tak to mě poučte. No, třeba nádraží nebo letištní hala, lidí je tam jako spousta a bylo by to právě pro vás. Skvělé, no prostě skvělé, jdu na to, letištní hala a můj dobročinný koncert, to bude bomba, děkuji vám. Rádo se stalo. Zdravím vás. Nazdar. Tak co, už tady byl Jackson? Víte, on je fajn zpěvák, ale děsně kecá. Já mu řekl, hele, Michael, nedráždi mě a běž zaspívat jednomu mýmu supravýmu kámošovi na letiště. On mi to samozřejmě slíbil, ale to víte, kontrola je důležitá. Jo, už tady byl, zaspíval, boko mi ukázal. Ještě na mě mrknul, skvělý zážitek. Kdybych se mohl remanžovat,
Jak jsem říkal, rád bych tu kazetu s mým příletem, abych jí mohl ukázat svým závislým tetě. No, já nevím. Mohl by to mít průšvih. Hele, zařídil se Michaela nebo ne? No jo, fakt, to jste zvlád. Tak, tady je ta nahrávka. Videokazeta. S tou bych mohl toho imigračního ptáčka pěkně skřípnout. Bezpečnostní kamery a je tam dobře vidět, jak mě obíráte při celní prohlídce. Teď to ukážu vašemu šéfovi a skončil jste. Máte poslední šanci navalit ty věci. Ale no tak, vždyť to nebude tak horké. Jenom jsem ty věci celně zadržel. Houby zadržel, krádeš to teda. A já vás udám. Ne! Prosím vás, nedělejte to! Přece nezničíte nemocného člověka! Jsem ubohej kleptoman. Nedovedete si představit, co to je bejt neustále v pokušení někoho okrást při celní prohlídce. Dal bych nevím, co za to zbavit se tohle prokletí. Tady jsou vaše věci, jen mě neničte. No, uvidíme. Zatím naschledy, strako zlodějko. Dobrý den, potřeboval bych se objednat. Jistě, přijďte. Kdykoliv se vám to hodí. Řekněte mi jen vaše jméno, ať u vás moje sekretářka ví. Pankrát, jméno mé. Děkuji a nashledanou v ordinaci. Naschle. Dobrý den. Dobrý den. Potřeboval bych mluvit s doktorem Černouškem. Jste mi nějaký povědomí, neznáme se od někud? Neřekl bych, můžu teda za doktorem. Jste objednaný? Ale jistě, pan Grác. Ano, ano, mám vás tady. No tak jděte dál, doktor se na vás podívá. Dobrý den, tak jsem tady. Mluvili jsme spolu po telefonu. Pankrác, jméno mé. Dobrý den, a tak co pak vás trápí? No, já tu vlastně nejsem ani jako pacient. Spíš bych potřeboval zjistit něco o jiných pacientech. Vy jste soukromý detektiv? Jo, jak se to pozná? No, vyznám se v lidech. No, tuhle odpověď jsem fakt nečekal. Pomůžete mi? Pokud nebudete nikde přímo uvádět, co jsem vám jaksi řekl, no, tak se ptejte. Klub, kde hraje Jaromír Jäger, mě pověřil, jo, aby ho vypátral. Co mi o něm řeknete? No, Jaromír, víte, to je lehký případ. Má výčitky, že dává góly, klasická profesní deformace. Kdy jste ho viděl naposled? Když tak o tom mluvíte, tak pak si vlastně ani nevzpomínám. Už to bude alespoň 3 měsíce, řekl bych. Je to divné, protože tady byl předtím pečenej vařenej. On má hrozně rád, když kolem něj lidi poskakují, víte? A nevíte, kde by mohl být?
naprosto netuším. Na vašem místě bych se obrátil na tu jeho přítelkyni, na tu Andreu. Ta by to měla vědět. Nevíte něco o té přítelkyni toho Jägera? No jistě, že vím. Chodila ke mně taky. Vlastně ke mně, abych tak řekl, Jaromíra přivedla. Pěkná kůstka je tohoto, jo. Ale musím přiznat, že stejně jako Jaromíra jsem ji tady už delší dobu neviděl. No, tak to jste mi moc nepomohl, doktore. Ale i tak díky. Za málo. A kdybyste něco potřeboval, prosím, tady je moje vizitka, když vás tak pozoruju, totiž vy jste docela pěkná sbírka tiků. Možná bych si na vás udělal docenturu. No, stavte se tady, až budete mít volně. Díky, díky. Myslím, že znám jednoho chmatáka, který by potřeboval vaši odbornou pomoc. Tak to fakt moc díky, doktore. Pan doktor mi určitě neřekl všechno. Budu na něj muset zaútočit jeho vlastní zbraní. A tou je hypnóza. Sice nevím jak na to, ale určitě si nějak poradím. Tak, pane chmatáku, mám pro vás návrh. Čistě náhodou jsem si na vás vzpomněl, když jsem byl u svýho známýho. On je totiž psychiatr a zabývá se přesně takovýma typama, jako jste vy. Tady máte číslo a zavolejte mu, bude o vás vědět. Děkuju, člověče. Vy jste první, který se mnou, chudákem postiženým, má slitování. Máte to u mě. Přijďte, až budete něco potřebovat. Jo, a chci se zeptat, nepostrádáte ještě něco? To víte, ta moje nemoc. Ani ne, když jsem chtěl jako postrádat. Kapesní zlaté hodinky nejsou náhodou vaše? Ale jistě, že teď už jsou moje. Neobelhal jste mě náhodou? Nezdá se mi, že by patřili zrovna vám. Mně ne, mému ubohýmu tatínkovi. Odkázala mi je maminka. Byla to jediná věc, která po tatínkovi zbyla. Vzadu je Virito telepat a jasnovidec Filip. Jistý. To byl váš tatínek? A jakže zahynul? Letecké neštěstí? Kde pak neštěstí? Nestih je propít. Uvolněte se, doktore, a sledujte hodinky, jak se kývají. Sem, tam. Vypadá to, že jsem zhypnotizoval psychiatra. Vnímáte mě, doktore? Vnímám vás zcela jasně a zřetelně. Viděl jste v poslední době Jaromíra Jägera? Co je to poslední doba? No, tak 3 měsíce. Ne,
neviděl. Tak to vypadá, že ten cvokař nekecal. Viděl jste teď někdy přítelkyni Jaromíra Jägra? Ne. Měl jste s ní něco? Ne, nerozumím otázce. Hele, psychiatr kecá i v hypnóze. To nic, zapomeňte na to. Dobře. Dejte mi složku přítelkyně. Tady je. No, to šlo jak po másle. Pane, něco vám nesu. Soudní obsílku? Nejsem tady, právě odcházím. Ale ne, mám tu složku Jägrovy přítelkyně. Opravdu? No, tak to je zajímavé, ukažte to sem. Opravdu, to je složka od jejího cvokaře. Tak to zase vytáhl. Něco ve vás opravdu bude. Tak vidíte. Co takhle, kdybyste mi půjčil složku, kterou máte o Jaromírovi? Ale jistě, zdá se, že jste schopný a mohlo by to k něčemu být. Tady je. Tak co pak tady píšou o tom bruslícím umělcovi? Keci, keci, plác, plác, dres číslo 3, nic, plesk. Fakt, zajímavý informace. Nic, co už bych nevěděl. Dobrý den. Dobrý. Potřeboval bych vědět něco o letu Praha, New York z 15.6.2000. Ano, moment. Jo, měl jsem službu. Na tom letu ale nebylo nic mimořádného. Vůbec nic? Žádná mimořádnost. Teď tam letěl špičkovej hokejista. Co je mi do hokeje? Letěla tam jedna gorila, ta mi teda přijde zajímavější než nějaká hokejka. Takže nic. Kromě gorily nic. Poslouchejte, jak jste se zmiňoval o té gorile, co letěla s tím hokejistou, kam vůbec jela? Chcete říct, kam jí vezli? No, měla si ji vyzvednout nějaká firma, co obchoduje se zvířaty. A protože na našem letišti k žádnému konfliktu s rozuřenou gorilou nedošlo, tak předpokládám, že si ji odvezli. A co to bylo za firmu, nevíte? Tak to bohužel netuším. Tyhle záznamy nevedem. Tak to vám děkuju. Za málo. A odkud ta gorila letěla, to náhodou nevíte? Můžu se podívat, moment. To je zajímavé, od nikud. A co to je za informace? Račte se podívat sám, když jste tak chytrej. Gorila má jenom výstup. Nástup není. Aha, aha, a co ta hokejka a její kuchtík? Jména. Musíte mi říct jména. Jägr a Cecvárek. Cecvárek tu nemá žádný záznam. Oficiálně nevstoupil na půdu Spojených států. Nikdy. A Jägr? Přiletěl před rokem, odletěl zpátky do Čech před 2 měsíci a žádný další záznam. Takže z toho vyplývá, že mi ta jeho můra lhala. To nevím, co z toho vyplývá. To si laskavě odvoďte sám. Takhle se
nikam nedostanu. To je pořád hokejka, gorila, kuchař. Jeden je už z toho blbej. Tak zkuste ohledání na místě činu. Helejte forky, nechte laskavě na mě. A nekoukejte tolik na televizi. Já to myslel dobře. Letadlo, kterým všichni přiletěli, stojí kvůli poruše v hangáru. Zajděte se tam podívat. Je to místo činu, nebo ne? To je? Díky, to máte u mě. Hej, hej, kam se hrneš, mladý? No, jen jsem se tu chtěl porozhlídnout. Tak na to zapomeň. Tady se nikdo nesmí volně poflakovat. Tady jsme na dodržování bezpečnosti hrozně hákliví. Ale no tak, alespoň jedním očkem nakouknu. Prosím, prosím. No tak dobře, ale povídám, ne aby slez do letadla. Očumuj se jen tady vepředu a dál ani krok. Kus sítě. Pěkná ocelová tyč. Byl na ní omotaný kus drátu. Tady v tom ohni bych mu mohl tu vlaštovku trošku orestovat. Prázdný sud. Sakra, to je ale průvan. Ty dveře musí mít pokažený zámek, když nevydržej zavřený. Vzadu je nějaký mrtvej pták. Lampičku si beru, bude se mi hodit, až budu ji slýchat. Do tohohle by se dalo ledaco schytit. Teď už by to mohlo svítit. Větrák jedna stojí. Větrák dvě fouká. Nic se nestalo.
Větrák 2 stojí. Ze sudu začal stoupat teplej vzduch. Sakra, to je ale průvan. Ty dveře musí mít pokažený zámek, když nevydržej zavřený. Nic se nestalo. Nic se nestalo. Větrák 1 fouká. Větrák 2 fouká. Větrák 2 saje. Když už jsem to zapálil, tak to nechám hořet. Tak tohle raději ne. Nikdy nevíš, jak rychlé pěsti může ten mechanik mít. Ventilátor saje. Ventilátor saje. Ventilátor saje. Větrák 1 saje. Ventilátor fouká. Ventilátor saje. Sud, ze kterého stoupá teplej vzduch.
Žiliene, kontakt! Člověče, co to děláte? Zážeh příští stanice nebe, odpal nádhero. Nemůžu prohledávat všechny sedačky, chtělo by to zjistit, kde ten Jäger seděl. Dobrý den. Dobrý. Nevíte, kde v letadle Jäger seděl? Tak to bohužel. Ale jestli je tak pověrčivý jako ostatní špičkoví sportovci a filmoví hvězdy, tak určitě na místě s jeho oblíbeným číslem. To si budu pamatovat, díky za tip. Sedadlo číslo 3? Dres číslo 3? No to bude ono. Hokejisti bývají dost pověrčiví. No tak se na to podíváme. Sakra. Ještě jsem přetrhl ty dráty. Jinak bych se tady potně umlátil. Skříňka s pojistkama, teda aspoň doufám. Tam nejdu, je tam strašná tma, ještě tam o něco zakopnu. Skříňka s pojistkama. Teda aspoň doufám. Tam je. Záchranná skříňka. Do té se jen tak nedostanu. Baterka. Doufám, že funguje. Tak si tu na to posvítíme. Tohle to není krádež, jenom zajišťuju stopu. Kufry vypadají bytelně a zamčeně. V kufru byly jedny dámské kalhotky a jedna helma na fotbal. Jo, Pankrát si umí poradit v
každý situaci. Ještě tak najít hele někoho, kdo by tomu rozuměl. Mohl byste se na tohle laskavě podívat? Ale jo. Je prádílko. Člověče, co to na mě zkoušíte? Koukejte vypadnout, jo? Už jste mě usvědčil jako kleptoman. A teď chcete pokračovat. Mějte slitování. Klídek. Jen se podívejte tady na ten flek. Vy jste mě nerozuměl. Ale klid, říkám, jde tady o ten flek, co jsem na nich vyrobil. Měl by to být otisk názvu té firmy s tou gorilou. Potřeboval bych, abyste to protáhl počítačem. Jo, tak no to by šlo. Ukažte. Jihad Transporting. Já to zkusím. A hele, tady něco je. Sídlej podle všeho na rohu 18. a 13. ulice. Tady v New Yorku. Víc toho tady nemám. No aspoň něco. Mějte se. Ty dveře jsou zamčené. Dovnitř se můžu dostat jen tím oknem. Kdyby ale nebylo tak zatraceně vysoko. Haló, stará paní, potřeboval bych pomoc. To by potřeboval kdekdo. Každý za svý, mladíčku. Já tě taky neobtěžuju a přitom tady vedu boj na život a na smrt s tou havětí. Ale jděte, babi, přeci to nebude tak hrozný. By se divil, ty jelimane. Když nevybiju ty krysy u popelnice, seberou nejlepší kousky a já utřu hobu. Potvor jedny mizerny jsou ale vbitý a já hod už nemám to oko vůbec. Nezdržuj mě. Když vás tak pozoruju, paní, nemáte už nejlepší mužku, nepotřebujete pomoc? No, a jak jako? Třeba bych vám mohl zvedat ty víka u těch popelnic, koukám totiž, že se vám ty krysy pořád schovávají. No, zkusit bys to mohl. Vrchy se strašně rychle přemysťují. Když někdo uvidíš krysu, tak nadzvedni to víko a já pálím. Je jich tam 10 a strašně rychle se rozmnožujou. Jakmile ti jedna jediná uteče, můžem začít na novo. Teď nám jedna utekla, zase se nám rozmnožili.
Teď nám jedna utekla. Zase se nám rozmnožili. Jedna utekla, zase se nám rozmnožili. Teď nám jedna utekla, zase se nám rozmnožili. Jedna utekla, zase se nám rozmnožili. Utekla, zase se nám rozmnožili. A je po haměti. Byl jste pekelně rychlej. Chvílema jsem vás vůbec neviděla se přemysťovat. Tak díky. Tak paní, od Chris máte pokoj. Teď byste mi mohla trochu helfnout, ne? No, co mám s váma dělat? Jeden obejdu. Co chcete po starý ubohý ženě? Potřeboval bych, abyste, až se pověsím na tu prádelní štuku, trochu zatáhla a dostala mě na druhou stranu. No, jak chceš, mladý. Ale osobně si myslím, že bude lepší, když ti podkopnu židli. Nebudeš se tolik trápit. Je zkušený, měla jsem 3 muže a jeden se netrápil. Vy mě nerozumíte, já se tam pověsím, ne oběsím, budu viset za ruce, jo, a vy mě jen přetáhnete na druhou stranu ulice k tomu oknu. Dobrá, dobrá, jak myslíš, ale jak tě mám dostat nahoru? Nechte mě chvíli přemýšlet, já něco vymyslím. Tady vám hodím lano, na který mě vytáhněte a posuňte k tomu druhému oknu. Tak jo, chytám! Můj detektivní instinkt mi říká, že se tady asi něco stalo.
Papír natřený lepidlem. Ještě nestačil ani zaschnout. Ahmede, tvůj novej kód na pavoučí trezor je fakt úchylný. Dalo mi to zabrat, ale ty zvířata mají fakt společný jenom ty sakra. Co mají společného? To nejdůležitější je zase utržený, to mi snad dělají schválně. To je ale hadice. Vždycky jsem se pavouků strašně bál, tenhle je echt hnusnej. Počkat moment, pavoučí trezor, že by? No jasně, Pankrác je zas šampion. No vydá. A pak, že to nepůjde. Nějaký dokumenty. Pistole ráže 9. Kus nějaký pohlednice. Nějaký klíč. Z trezoru už nic jinýho není. Policejní pásky raději porušovat nebudu. To by mohl být průser. Nepředpokládám, že když byli zamčený zvenku, budou zevnitř odemčený. Hezky se k tomu papíru přilíp a jak legračně klepe nožičkama. Teď už neuteče. Takhle ještě ošklivější. To je hnusný brouk.